Vážené kolegyně, vážení kolegové, v dnešním videu si ukážeme, jak můžete rychle a relativně snadno pomoci lidem, kteří přišli z Ukrajiny a potřebují používat počítače, nebo kteří už třeba mají svoji techniku, svoje mobily, tablety nebo i svoje počítače a potřebují se nějakým způsobem orientovat v tom našem prostředí. Třeba potřebují latinkou napsat heslo k Wi-Fi. Video je určené hlavně učitelům, ajťákům, ale vlastně všem, kteří se rozhodnou pomáhat. Já jsem si přizval svého kamaráda Mirka Půžu, který je vlastně takový nadšenec do technologií, ale taky je to hlavně učitel. A Mirku, ty učíš i ruštinu, viď? Já učím ruštinu, dobrý den. Takže moje první otázka, Mirku, co mě napadlo jako ajťáka, nešlo by využít nějak tu ruskou klávesnici teďka? No, upřímně řečeno nešlo, protože ruská klávesnice a ukrajinská klávesnice se liší v některých znacích. Samozřejmě pro ty, řekněme, obyvatele východní Ukrajiny, kteří, nebo uprchlíky z východní Ukrajiny, tak ti ruštinu zvládají. Nicméně to rozložení té ukrajinské klávesnice je podobné, ale ta klávesnice je jiná. Mm-hmm. Já ze svých zkušeností vím, že nemá smysl tu ukrajinskou klávesnici vůbec shánět. My jsme si sami zkoušeli sehnat polepky, ale v současné době je to zkrátka nemožné. My jsme objednali a oni teda od nějakého 6. března zatím nedorazili. Takže klávesnici vyloučíme. Budeme teda pracovat s tím, co máme teď k dispozici, buď v té české škole, anebo co naopak můžou udělat ty Ukrajinci na tom svém zařízení. Takže jaká je taková první pomoc? No, úplně první poznatek, který je dobré vědět, je, že vlastně veškeré zařízení, které si koupíte, nebo veškerou klávesnici, kterou si koupíte v ruském, ukrajinském obchodě, tak bude mít QWERTY klávesnici, klasickou popis latinkou a pod tím bude mít tu cyrilici nebo obráceně. Takže vy si nekoupíte notebook nebo klávesnici, která nebude mít ty české latinské znaky. Tudíž ti studenti, kteří k vám přijdou, nebo žáci, tu QWERTY klávesnici znají. Akorát na té české nebudou mít ty ukrajinské polepky, nebo teda ty ukrajinské znaky. Mm-hmm. Dobře. Takže oni i s latinkou mají zkušenost, jestli jsem pochopil dobře, tak třeba píšou internetovou adresu. Tak. Jo. Internetová adresa vyhledávači se zadává latinkou. Tam nezadáte vůbec nic v cyrilici, v azbuce. Takže je i docela relativně velká šance, že ten člověk bude umět používat více klávesnic na počítači a více klávesnic na tabletu. Pro nás to zase tak samozřejmě není, takže pojďme si teď ukázat takové nejčastější nastavení, které můžeme využít na tabletu s Androidem, s iOS a na počítači s Windows. Jo, můžeme. Tak jak už jsme si řekli, vlastně hardwareovou klávesnici teda můžeme vyloučit, ale co teda můžeme udělat, je nastavit si ukrajinskou klávesnici na tabletu nebo na mobilu. Ale ty tady máš, ještě koukám, obrázek té ukrajinské klávesnice, tak jak vypadá. Ano, tím bych to chtěl doložit, to, co jsem říkal v úvodu, že vlastně jakoukoliv klávesnici, když si koupíte v tom východním prostředí, ať už v Rusku nebo na Ukrajině, tak tady vidíte, že je to vlastně klasická QWERTY klávesnice a pod tím jsou ty znaky té cyrilice. Zadal jsem do vyhledávače běžný dotaz klaviatura koupit klávesnici v ruštině tedy a vidíte sami, vyhodí mi to běžnou klávesnici, která je v prodeji v tom východním prostoru. Takže teď mě tak jen napadá, že když je to opravdu QWERTY klávesnice, takže takové nouzové řešení, třeba na prvním stupni, by mohlo být opravdu tam třeba nějakou fixou domalovat, jo, na tu nějakou anglickou QWERTY. Jo. Dobře, a teď teda pojďme už na to, co asi je nejobvyklejší. Oni třeba přijdou s nějakým svým mobilem nebo s tabletem, a tam tedy máme možnost si tu klávesnici nějakým způsobem hnedka nastavit. Jak se to dělá? Velmi jednoduše, teď máme systém iOS, jsme tedy na iPadu, je to pro všechny iPady s operačním systémem, tedy iOS, stejné i pro mobilní telefony. Přejdeme do nastavení, tady máme obecné nastavení, jazyky a oblast. Tady vidíte, mám češtinu, angličtinu, ruštinu, přidám si jazyk, vyberu si ukrajinštinu, ukrajinskou klávesnici a změním jazyk na ukrajinštinu. Ono mě to chvilku bude trvat. Tady je důležité si všimnout, že tady
ten jazyk se nazývá mova. A vidíte sami, už se mi to přepnulo do ukrajinštiny. Ta ukrajinština je na prvním místě, kdybych ji chtěl prohodit s českou, tak samozřejmě jenom prostým přetažením. Ale teď momentálně jsem v ukrajinštině. Takže to mova je obecně v těch systémech asi pojem, který tedy prostě slouží ke nastavení změny jazyka. Mhm. A samozřejmě píše se cyrilicí, takže vy tam uvidíte to moba. A teď můžeme jenom ukázat, jak to pak vypadá v reálu, když si třeba z té ukrajinské klávesnice chci napsat nějakou tu latinku. Tak já dám tady třeba nějakou poznámku a tady vidíte, chci napsat poznámku, řekněme třeba v ukrajinštině, přepnu a tady už píšeme ukrajinsky, můžu přepnout zase zpátky rychle do češtiny. Mirku, ty máš krásný tablet s hardwareovou klávesnicí, ale přeci jenom, pojďme si to ještě ukázat i na nějakém takovém jednodušším modelu, kde nemáme tuhle klávesnici. Dobře, já zase, vidíte, sami budu přepínat jazyk a oblast, tedy zase přepneme do ukrajinštiny, pokračovat, ono se nám to takhle zase změní. Tady máme změněna mowy, to je ta mluva. Chvilinačku nám to trvá. Tak, mám tady zase tady tu ukrajinštinu. Chci něco napsat na té hardwareové, na softwareové klávesnici. Vidíte sami, tady mi naskočila teď latinka. Chci přepnout, mám okamžitě ukrajinskou klávesnici. Tak to je opravdu velice jednoduché. Pojďme si to teda ale pro jistotu ukázat ještě na systému Android. Takže tady to máme se systémem Android. Tady je to vlastně podobně intuitivní. Dáme si nastavení. Dostaneme se až úplně dolů, kde máme systém, jazyk, čas, zálohování, aktualizace. Dáme si jazyky a zadávání. Tady máme jazyky, já už jsem si tam předtím přidal ukrajinštinu, ale když na to klikneme, tady můžeme přidat jakýkoliv jazyk a zase jenom chytneme, přehodíme nahoru a v tu chvíli máme tablet v ukrajinském jazyce, v ukrajinštině. Samozřejmě tady teď vidíte v ukrajinštině. Tak ale někdy se může stát, že přijdeš už k někomu, kdo to má nastavené, třeba i omylem si to přepnul do té ukrajinštiny a teď mu potřebuješ pomoct. A neorientuješ se v tom. Takže v takovém případě já používám takovýhle trik. Použiju normálně svůj mobilní telefon, tam dám překladač Google a využiju režim fotoaparátu. A potom stačí takhle jenom najet a vlastně mám tady přeložené do češtiny. Takže vidím, že i to rozhraní můžu ovládat, i když bych se třeba nemohl orientovat podle těch ikon. To je takový jednoduchý pomocník a dobrý trik, když chceš pomáhat v terénu. Tak, taková rychlá pomoc, kterou můžeme udělat vlastně na jakémkoliv českém počítači, kde máme operační systém Windows 10 nebo 11, tak je, že si do toho našeho počítače přidáme ukrajinské prostředí, že tam přidáme řeč a přidáme tam klávesnici. Třeba v těch školách je asi nejlepší varianta vytvořit extra uživatelský účet a nastavit to v tom účtu. Ve Windows je to tak, že to nastavení jazyka se týká vlastně toho uživatelského účtu. To znamená, já tam budu mít potom účet český a tam bude všechno v češtině a potom si vytvořím účet pro toho ukrajinského uživatele a tam to nastavím. Je několik možností, ale taková univerzální rada je zmačknout klávesu Window a I. Jakmile to udělám, tak mám tady možnost nastavit čas a jazyk. A tady je potom nabídka jazyk. A tady dám přidat jazyk. Takže vytvořím uživatelský účet, tak jak jsem zvyklý, a přidám jazyk. Tady můžete normálně česky napsat ukrajinština. A on se mi tam ten jazyk přidá. A teďka mám ještě možnost si říct, jestli chci jenom mít jakoby možnost psát, anebo jestli i chci, aby na mě ty Windows jako mluvili ukrajinsky. Takže já tady klidně ještě zatrhnu tohleto a dám nainstalovat. A tím se mi to
jakoby rozšíří o ten další jazyk a můžu potom pracovat v obou těch jazycích. Ukážu to na tom příkladu toho ukrajinského studenta, jak to vypadá. Tak pak to může vypadat nějak takhle. Tímhle se nenechte, prosím, zmást. Jde o to, že jakmile se tady zvolí v té nabídce uživatel, tak se potom i ta přihlašovací obrazovka vlastně přizpůsobí jazyku toho uživatele, aby třeba věděl, že může ten počítač vypnout, odhlásit se a tak dál. Takže já dám toho ukrajinského studenta. A je to takové jakoby napůl, jo. Možná jste si už všimli, že tady mám ukrajinštinu, ukrajinskou klávesnici. A když dám nabídku start, tak tady třeba vidím, že něco je ukrajinsky, ale něco je prostě pořád v té latince, třeba název toho prohlížeče. Takže já bych zkusil třeba napsat tu adresu, nebo řekněme takový typický problém pro toho Ukrajince bude napsat heslo k Wi-Fině, připojit se k naší české Wi-Fině, kde to heslo asi bude latinkou. Takže teďka, když začnu psát, tak vidíte, že píšu teda tou cyrilicí. To je proto, že mám tady nastavenou právě ukrajinštinu. Jde to jednoduše přepnout a to asi všichni znají, to není potřeba nějak dál rozpitvávat, ale co je docela dobré, tak je takový rychlý pomocník ve formě klávesnice na obrazovce. A když jste v tom prostředí úplně třeba cizím a nevíte, jak tu klávesnici najít v té nabídce start, protože to je třeba v té ukrajinštině, tak je dobré si zapamatovat klávesovou zkratku Window Control O jako on-screen keyboard. Jo? A tohle si myslím, že je docela dobrá věc i pro to se nějakým způsobem třeba dorozumívat. Nebo naopak může to využít i to ukrajinský dítě, když by tu hardwareovou klávesu nezvládalo, nevědělo, kde ten znak té cyrilice najít, tak může použít tuhle tu jednoduchou klávesnici. Já jsem si tady ještě připravil jednu pomůcku a to je dotyková klávesnice. Ta se hodí pro takové ty různé zařízení s dotykovým displejem, ale samozřejmě se to dá využít třeba i na interaktivní tabuli anebo tady na tom notebooku a funguje to tak, že ta dotyková klávesnice vyleze takhle ze spoda a já mám možnost si ji přepnout. Jo, je to úplně vlastně stejné jako třeba na tabletu a taky můžu rychle psát. Tuhle dotykovou klávesnici tam dostanu tak, že kliknu na hlavní panel pravým tlačítkem a zobrazím tlačítko dotykové klávesnice. Může se ale stát, že jsme úplně u cizího počítače, kde nemáme vůbec právo si instalovat nic a nemůžeme nic změnit. Tak je nějaké nouzové řešení? No tak využít nějakou softwarovou online klávesnici, webovou klávesnici. Tady třeba na stránkách klávesnice info, tady máte celou řadu různých klávesnic a samozřejmě tady dole najdete ukrajinskou klávesnici, já ji tady zrovna mám. Jo, takže když tady vyloženě máte Ukrajinin a Ukrajinin Phonetic a ta lze využít tak, že na ní píšete pak. Se to skopíruje do schránky a pak se to do schránky a pak se to někam pošle. Mm-hmm. To je taková nejjednodušší záležitost. My jsme řekli jenom takové základní typy a spoustu dalších typů najdete v popisu videa. Například mohu doporučit výborný článek pana Klatovského o tom, jak si přepnout Microsoft Office do ukrajinštiny a tak dále. Takže tyhle ty typy a odkazy na všechny tyhle ty věci, o kterých jsme mluvili, tak najdete v popisu. Mirku, já ti moc děkuji za cenné tipy a zkušenosti a děkuji taky Královéhradeckému kraji, díky kterému tohleto video mohlo vzniknout. Já tobě děkuji. A držíme vám palce, ať těch problémů máte co nejméně.